Hradci. Vítám vás u dnešního rozhovoru s velmi inspirativní, skvělou ženou, a to je Emma Kuby. Emy, vítejte. Děkuji za milé přivítání a děkuji za pozvání. Emy, jak se máte? Teďka vlastně začíná podzim, dejme tomu. Jak jste se měla v létě a jak se teďka máte? Co prožíváte? Já bych řekla, že teďka jsem v docela dobrý životní fázi, takže jako si užívám všechny benefity, které jsem právě od života dostala. Teď je zrovna dobrý období, takže prostě si užívám to, že mám dvě dcery, že mám malé dítě, že mám život s manželem, že mě baví práce, že mám srovnaný vztahy v rodině. To znamená, že je to teďka zrovna dobrý. Vy už jste na cestách k sobě, někteří diváci vás už znají, protože jste měla s Peťou, s Petrem Horákem rozhovor. A tam jste se věnovali hlavně konstelacím. Mm-hmm. A mě to nedá a já se vás na úvod stejně zeptám, co vy všechno kouzlíte s těmi konstelacemi. No, konstelace jsou metoda Berta Hellingera, který je v podstatě známý úplně po celém světě a kolikrát neustále mě překvapuje ten dosah té jeho práce. Že prostě si koupíte knížku, kterou napsal někdo žijící v San Francisku a vypráví, jak se s ním setkal, jak ho Bert Hellinger učil a tak. No a ta metoda je jako taková dobrá psychoterapeutická metoda, abychom se sami mohli podívat dovnitř sebe a podívat se na problémy svoje vlastně jinak a podívat se na ně hlavně zevnitř sebe. Metoda ukáže vnitřní stav situace, ukáže to, co my nevidíme, to, co my vlastně máme v sobě, ale touhle cestou se na to můžeme podívat. A můžeme se podívat touhle cestou i na to, co si neseme ze svýho rodu, na svý rodový zatížení. Protože stejně tak jako ze svýho rodu neseme, řekněme, talenty, schopnosti, dědíme nemoci třeba, tak profesor Bruce Lipton, který je zakladatelem epigenetiky, tak říká, že vlastně nedědíme nemoc jako takovou, ale dědíme to emoční prostředí, která způsobuje to, že máme pak stejnou nemoc jako někdo v tom rodě. A takhle se dědí i talenty. Můžete mít talent na kreslení po pradědečkovi, a vlastně vám ho nedal. Ani jste se nepotkali, ani jste si nepotřásli rukou. No a takhle se přenáší střípky věcí z toho rodu. A stejně tak, jak neseme tyhle věci, tak neseme i to emocionální břímě z toho rodu. Protože v tom prostředí to je. Jo. Ta rodina nás ovlivnila tak, že my jsme byli v těle té matky, spojený s jejím dechem, tepem a krví, s jejíma prožitkama. Byli jsme spojení i s tím, jak ji vychovávala matka. Byli jsme spojení s tím, jak se cítila v rodině jako dítě, protože tohle všechno jsou vlastně informace na buněčný úrovni, které stále máme v sobě, ale akorát, že to nevidíme. Někdy si myslíme, že nás ovlivnila hlavně výchova, jako tohle smíš, tohle nesmíš, takový máš kroužky, nebo žádný kroužky, tomhle tě podporujeme, v tomhle tě nepodporujeme. A tohle je takový povrchní pohled, protože my cítíme z rodičů jejich stres, jejich bolest, jejich naděje a jejich touhy. No. A dneska jsou takové generace, které jsou vlastně podle mě jako o krok dál. No. Mám úplně malou dceru, oni obě děti jsou psychologem úplně skvělý. A ta malinka, když někdo křičí, nebo brblá třeba, tak ona říká, toho si nevšímej. Ten člověk ti pomohl a to je láska. Jo. A nebo zná, a ona říkala, vidíš, tady ten člověk ti řekl, že ti pomůže, nebo tady ten člověk ti řekne, a běž si lehnu. Takže to je to, že tu lásku jsme se učili vnímat jako to, že nás někdo pochválí, pohladí, podrží za ruku. Ale láska je i to, že s váma má někdo soucit. S vámi soucítí? No, jenomže
Tady je i věc taková, co to v podstatě ten soucit je, že to je taky, můžeme soucit vnímat povrchově, a to je ono, jo? Jako soucit. Je, něco se ti stalo, tamhle třínohý pejsek, budu s tebou plakat, jo? Nebo budu s tebou nadávat na někoho, jo? Tohle není soucit. Soucit, totiž podstata toho soucitu je, že to je ta čistá láska bez ega. A to právě konstelace jsou dobrá metoda v tom, že pomáhají obnovovat soucit v tom člověku a tím, že se obnoví soucit, tak se jeho vnitřní systém dá do rovnováhy. A když bychom si dali příklad, tak když já řeknu člověku vám, charakterizujte otce a matku. A když vy řeknete, no, hrubý, sobecký, nevyzrálý, chladný, sobecký, něco, jo. Tak to je vnitřní obraz situace, který vychází z příběhu. Jo. Já interpretuju nějaký příběh a je to tím pádem vnitřní obraz toho mého systému. Takhle se dívám na věci, takhle se dívám na matku a takhle se dívám na otce. A ten názor je iluzorní. Není to realita. A je to okamžik, je to situace, ve které je chybějící soucit. Protože jakmile já bych se dostala s tím rodičem do souznění, tak bych potom chápala, proč se na věci takhle dívá, proč jedná takhle, proč odejde, proč křičí, proč něco zakazuje, proč něco dělá. A já bych mu rozuměla, tomu rodiči, a viděla bych ho těma očima lásky. Jo. A právě, že jakmile se nedíváme na rodiče tímhle způsobem, tak Bert Hellinger říkal, něco v sobě umenšujeme. Nepřijímám rodiče, jak je, a něco v sobě umenšuju. Rodiče v systému, ten větší. A když já nebudu přijímat toho, kdo mi dal život, nemůžu přijímat dost ani sebe a ani ten život. Vždycky tam bude něco uskřípnutýho. Jako lidi, jak jsme se bavili před chvílí, přijdou s tou nemocí a já mám v životě všechno v pořádku, já jsem šťastný, jo? A potom se můžeme i ptát na to, co to znamená, jestli jsem šťastný, jestli jenom něco nechci vidět, ano, nebo jestli... Jestli taky žiju v iluzi, iluzi štěstí, nebo... Mě to ještě nedá a zeptám se vás na jednu otázku k tomu soucitu, k tomu souznění. Co se tak o tom hezky povídá, tak pochopila jsem to správně, že my jsme zajetí v našem vlastním egu nebo v našich vlastních programech. A to nám znemožňuje cítit toho druhého tak, jak to má on v sobě uvnitř. Moc věcí mě napadá v tuhle chvíli a tak bych je ráda jako nějak seřadila. Pojďme si dát ten nejjednodušší příklad o konstelacích, když jsem to nakousla. Takže pojďme se podívat hluboko nějaký opravdu banální příběh. Hluboko, kde si v rodě byl nějaký hrubý otec a řval hrozně moc na svoji manželku, byl na ní ošklivý. Teď to pozoruje syn a řekne si, to je hrozný, jak ten otec se chová k té jiné matce. To já bych nikdy nechtěl a to. A stane se to, že on si nevědomě vybere takovou ženu, která v něm začne probouzet stejné pocity a začne kopírovat chování otce. Přitáhne si to vlastně. Teďka mají spolu, no, to jsou souboje pachatele a oběti, který se v rodině jenom vždycky přehazujou. A teďka se najde, teď to pozoruje dcera a řekne si, ty muži jsou hluváti, jsou prostě hrozný, tohle to já nikdy nedopustím, a vezme si muže a udělá z něho bačkonu. A teďka se to jde dál. Mají spolu syna a ten syn si řekne, ty ženský generálky, ty jsou tak hrozný, to já bych nikdy nechtěl, aby moje žena si tohle ke mně dovolila, tak ji začne porvádět a začne chlastat nebo utíkat k práci, k něčemu. Se třeba upne. No a tohle je ten model, kdy jako zjednodušený, kdy vlastně dítě vnímá v rodině ty rodiče a myslí, že jeden je hodný, jeden je zlý. Jo? Začne to rozdělovat dobro a zlo a že ten zlý je takový a toho nebudu přijímat a ten hodný je jeho oběť. No a v tom vyrovnávání viny a neviny, to pozorujeme ve svém životě neustále
A ten, kdo je oběť, tak se nám zdá jako morálně lepší. A druhý příklad je ten, že není. A to bych vám chtěla říct, to zase jsme měli třeba na poslední konstelaci, kde přišla žena s tím, že její máma je urputní, generál křičící a ten otec je úplně chudá, je na kolečkovém křesle. No a teď se zdá, že ta máma je taková, že ho udolala. Tak si řekneme, OK, tak to postavíme. Postavíme ten vnitřní obraz toho systému rodinného. No a stane se, že co čekáme, tam není, že je to jinak. A že ta máma na hlubší úrovni vlastně byla velice klidná. A ten otec byl totálně úplně jako žádná sebeúcta, úplný chudák, úplně v oběti. No a ta máma mu to jenom, vlastně byli v tom jako partneři. A ty partnerské vztahy jsou partnerský. A problém v partnerských vztazích je vždycky 50 na 50. Takže tohle je ta jedna věc, pachatel a oběť. A když to takhle těma to očima prohlídnete, tak najednou dokážete otevřít srdce všem. Protože je chápete. Už nerozdělujete na dobro a zlo. A to je důležité, co dokážou udělat konstelace. Protože tím, že my přestaneme rozdělovat na dobro a zlo, zejména v tom rodinném systému, tak se pro nás do toho života hodně věcí změní. Dát do systému soucit. To je to, co je jako nesmírně důležitý, protože jak jsme si říkali, že máme v buňkách informace ze svého rodu a neseme to, co bylo, to, co prožili rodiče, prarodiče, prej do 3, do 4 generací se přenáší bolesti, traumata a ty nejhorší situace. A to bylo právě to, že v té rodině působí chlad. A proč? Protože řekněme, že se lidi dostanou do traumatické situace, ztratí schopnost prožívat a nese se v rodině chlad. A s tím se setkávám poměrně jako často, že ty rodiče, že přijde potomek svých rodičů, který řekne, nebyla mi projevována láska. U nás to běželo jako, kdyby jsme byli stroje, roboti, tak. A nebo třeba řekne, dali mi vzdělání, ošacení, nebyli na mě vlastně zlí. A byl tam chlad v té rodině. A někdy se stávají tak jako těžké životní chvíle, že to nedokáže jedna generace zpracovat. A dokonce i Freud a Jung vlastně už tenkrát vypozorovali, že ty životní situace se opakují. A nejenom, že se opakují, ale dokonce se i přenáší na ty další generace. Takže byly doby, kdy na tom byli lidi, nevím, jestli to vůbec si mám dovolit říct, ale zdá se mi, že hůř. No, a zdá se mi, že to lidstvo se nějakým způsobem vyvíjí. No ale jak z toho ven? Protože myslím si, že už v tom nikdo nebude chtít pokračovat, když si zvědomí, že už nemusí třeba zbytečně trpět, nebo jak se zpřetrhají ty pouta z toho? Ono, zázraky nemusí být mávnutím proutku. Jo? A jak jsem říkala, že ty těžké věci, ano, jakmile prostě taky hodně diskutujete s lidma, tak víte, že jsou různě těžké osudy. A některé lidi uvízli v tak nesmírně těžkém osudu, jo? Že jsou prostě upoutaní na lůžko, bez moci, v těžkých nemocích, a takže to nemají tak jako jednoduchý. A jak tedy z těch věcí, co máme v sobě, jak si je zaléčit? Obrátit je do soucitu různýma metodama. Nemusí být konstelace tou jednou jedinou metodou. Je tady celá řada různých i terapeutických směrů. A já vlastně třeba z těch směrů vycházím a pracuji s nimi i tak nahlížím i na konstelace. Ale sledovat vnitřní svět, propojovat se s ním a začnou nám chodit informace a my ve svým vlastním tempu si budeme moci zpracovávat své věci a čili ten vnitřní svět. Naučit se tak nějak
přijmout ty druhý lidi, přijmout tu minulost, přijmout i svoje emoce, přijmout i to, že teď jsem nervózní, teď se cítím špatně, s těmahle lidma jsem v pohodě, s těmahle to nejsem já. A dovolit si prostě být i zoufalý, být i takový a makový. S tím, že můžeme prostě dávat do života i pusty, sledovat sny, sen je metafora, všechno ve snu je já. No a dívat se tak, jako co je v té situaci to hlubší. Když jsme se naučili pozorovat, naučili jsme se vnímat situaci. Tenhle člověk křičí, tak je zlý. Ne, tenhle člověk křičí, tak jak se s ním cítím já, protože to je ta moje odpověď. A vnímat situaci zevnitř sebe. No, čili někdo ve stejné situaci, každý ve stejné situaci ji bude vnímat jinak. A teď to hlubší pod tou situací. Já bych vám dala příklad. Přijde paní s tím, což jsem stalo vícekrát, přijde paní s tím, že by chtěla mít úspěch ve svém podnikání a že jí to trápí, protože je to nahoru dolů a někdy je z toho zoufala a tak. No a já se s ní podívám na to, co vlastně jí na tom trápí. Ona řekla, no přece to, takže nebudu mít, když se to jako nepodaří, co bude na tom nejhorší, no takže nebudu mít ty peníze, no a co horšího, no nebudu mít ten respekt těch lidí. No a co dál? No, budu si připadat teda hodně blbě před rodinou, no tak dál. Jako už kouká na to, jaký dál. A no, budu se cítit, že jsem selhala. No a dál? No, budu cítit vinu. A teď tohle je ten model, který mi připadá hodně jako důležitý, co v té situaci cítím. Jo. Přijde pán, který má třeba úzkosti, deprese, nechodí žít, jo. A jdeme taky tímhle způsobem. A když, jako co tě tíží a co, když to přeženeš, by se mohlo stát. Jo? Abychom opravdu tu situaci nafoukli. By byla viditelná. Nafoukli, aby jsme viděli, jakýmu strachu ve své podstatě, kde je ten kořen. No a on třeba řekne, ano, zbytečnost, beznaděj, marnost. No a to jsou, zvlášť třeba deprese, nechuť žít, tak to jsou vlastně okamžiky, které jako já bych řekla, že vždycky vidím, že se nesou z rodu. Měli jsme třeba paní, kterou tížilo to a to v životě a říká, a určitě je to, protože otec brzo odešel a tak. Takže my jsme si říkali, tak postavíme ten tvůj vnitřní systém, dáme tam tak, jak chceš, tebe jako dítě, tebe jako dospělou mámu a tátu a teď se podíváme, jaký ty lidi kolem tebe jsou. A konflikt, to malé dítě šlo okamžitě k zemi. Jo. A takže vlastně to je prostě důležitý. Směřovat se s tím odchodem těch lidí, protože to působí obrovskou bolest. Jo. Obrovská bolest člověka je, když dítě přijde o rodiče, nebo když je dítě odloučený od rodičů, a když matka přijde o dítě. A viděli jsme v konstelacích i toho otce. Jo. Není to, odchod dítěte není jenom věc jako matky. No a takhle vznikají ty traumata. Prostě, že v rodě je nějaká bolest, která se zatlačí, protože není schopná být zpracovaná. A proto se to znova někde vynoří. A proto se takhle ty bolesti opakujou. Stejně, jak jsem říkala na začátku, talent na kreslení. A vlastně o tom psal i Jung a Freud, který vlastně o tom se před 100 lety. Takže už jako je to něco, co se jako ví a jako názor se to už jako respektuje. Takže teď jsem to tady sama prožívala a uvědomila jsem si, že dokud já se nenacítím nebo nebudu soucítit s tím člověkem, ať už je to kolega, kolegyně, partner nebo rodič, nebudu cítit ten jeho problém a přestanu ho odsuzovat, ale pochopím ho úplně jako zevnitř. Pochopíte ho zevnitř, no. Tak ten problém se jakoby rozpadne. No a?
To je skvělý. A ty, právě, že pojďme se podívat na ty partnerské situace, jo? Protože ty partneři spolu si nesou si do života to, co si nesou z domova. Jednou jsme měli takovou komickou situaci na konstelaci, že přišel pán a už od začátku tak jako poposedával a říkala jsem si, ty se těšíš, hochu, až budeš doma. A on říkal, tak mě jsem poslala přítelkyně, že když sem nepůjdu, tak se se mnou rozejde. No a mě na ní strašně záleží, ona je bezvadná, já jsem v životě neměl tak skvělou partnerku a něco toho nečekám, jo. No a hrál různý zástupný postavy a hrál geniálně a každá postava ho prostě dostala. A když odcházel, ještě se takhle utíral tváře a říkal, jakože jež, to byl den. A my jsme se jako skupina smáli, říkali jsme, vy nic od toho nečekám. No ale okamžiky jsou takový, jo, v konstelacích, že pochopíte vztahy ty partnerský, že on řekne, že jsem hrál zástupnou postavu pro nějakou ženu, on říká, víš, já jsem takovej spabilec, já jsem takovej hajzl, jo. Já tě klidně o všechno poškubu, ale do očí se ti fakt nepodívám. Jo, ale takže to je někdy jako vtipný. Ale u toho, že co jsem chtěla říct, byla ta ukázka toho partnerství. Proč ten jeho vztah vlastně byl v ohrožení? Protože ona řekla, ty mi přesně připomínáš mýho bejvalýho. A on řekl, já nechápu, proč jsem začal být tak majetnický a říkat, tohle můžeš, nemůžeš, teď ve mně to nikdy nebylo. A ty, jak mě chceš opustit, tak ty mi zase připomínáš, já nevím, tohle a tamhle. Takže oni oba si ukazovali, to, co já mám v životě nejvíc zranitelný, tak ten druhý mi odehraje. A zároveň, co on měl nejvíc zranitelný, tak mu na mu odehrává. No, takže to bylo takové prozření a on vlastně, ta konstelace pomáhá, že jeden chápe druhýho. Někdy to dělá zázraky, ale nemůžu je slíbit. No. Někdy se stalo, že třeba žena řekla, pomohlo mi to smířit se s tím, že už nemám otce. Celý život jsem pořád hledala tu jeho lásku. Zkoušela jsem ji nacházet v partnerských vztazích a doplnit si tu lásku, která mi chybí. Ale tam jsem ji nikdy nenašla a ty vztahy byly pro mě slzy. No, takže to je, když je chybějící rodič. Když nepřijmeme rodiče, situace se opakuje a někdo nám v životě toho chybějící, toho nepřijatýho zahraje. To znamená, že vnímám otce jako despotu, pak teďka v té situaci se cítím jako bezmocná třeba, nebo vzdor, nebo něco. No a pak v životě budu mít šéfa nebo partnera, který ve mně bude vyvolávat ty stejné pocity. No a takže to jsou věci, když je rodič nepřijatý, když toho rodiče hledáme. No a teďka pro dítě, když v rodině je chybějící otec nebo ty rodiče spolu vůbec nefungují a jsou spolu, tak pro dítě to může znamenat, že necítí bezpečí. A nese si tenhle strach v sobě do toho života a pak ženy jsou s dětma sami a jsou ve strachu, nezajištěný, nezaštítěný a ještě na ně působí strachy z vnější, z dalších věcí. A teď Hellinger říkal, protože ta žena nedostala z domova nebo od matky poselství, že muži jsou v pořádku, může jim věřit a opřít se o ně. Protože ženy i mladí říkají, no nemůže, když já budu mít děti, co si počnu? Jo? Co když on si najde jinou, co když on udělá něco, co když on se zachová tak, že přijdeme o peníze. Jo? Ta žena potřebuje stát na svých nohách, protože nevěří mužům. A proč jim nevěříš? Jo? Takže tím otočením, že já ten rok přijímám, že ho chápu, že ho cítím, tak se osvobozuju od toho, protože ta rodina jsou naše kořeny a tam jsou pouta a ty nejsilnější pouta máme právě s těmi svými předky. No. Takže soucit. Takže soucit a všechno si neseme dál, dokud si to vnitřně nevyřešíme. A je to tak, že
my stejně všechno, veškerou lásku a přijetí máme v sobě, v tom svém srdci, dejme tomu, a musíme se k tomu jenom jako po těch vrstvách dostat, tím odpuštěním, pochopením, rozřešením té situace. Jestli vám dobře rozumím, to znamená, že skrze to naše zranitelné ego nevidí, si vytváříme i hodně bolesti vlastně sami. Iluze. No, protože jak tedy to ego v nás působí, že jo? Komicky v podstatě. Já mám na něco nárok. Že já s vysokou školou mám mít takovýhle peníze, já mám mít takovýhle zacházení, já mám mít takovýhle auto, já mám mít takovýhle prostředí a já mám nárok na tohle a na tamhle to a teď ono to není a teď já jsem z toho zklamaná, jsem z toho v depresi, protože ono to není, jak já jsem chtěla, že? Protože situaci vnímám jako já a to venku. Mm-hmm. A ego dělá to já a to venku, anebo já a oni. Mm-hmm. Jo? A to oni mají chybu. Protože je kolem nás hodně lidí, který má chybu. Ty lidi mají nějakou špatnou povahu a bylo by dobré to opravit. Jo? A nebo lidi mají poruchu. A třeba tady je zajímavý, že jakmile myslíte, že má dítě, vaše dítě poruchu, tak to znamená, že myslíte, že se má opravit, tak ho nepřijímáte, jak je, a to dítě to ví. Mm. A v podstatě, když jak jsem předtím řekla, co my máme všechno v té hlavě, v těch prožicích, tak to děti cítí a reagují na to. Takže když doma je něco v nepořádku s dětma, tak ty děti nás upozorní na to, že žijeme blbě. Mm-hmm. Ty děti vyjadřují to, co my ne. Mm-hmm. Je potřeba se podívat do svého života a nemyslet si, že já musím opravovat to dítě. Mm-hmm. A s tím děm, jako ty zákeřný jako programy, kterých je jako hodně. Já myslím, že ta bolest je jako bolest. Mm-hmm. Že je to lest toho ega. Jo, jo, že to je lež vlastně. No, nebo že to no. Ego je takový pokušitel. Yeah, yeah, yeah. A že nás jako neustále poňouká. A furt musíme něco řešit a hledat ty jistoty a jestli jsou ty druhý dobrý a špatný a takový. A někdo jiný má lepší osud, protože má lepší podmínky a je na tom líp a měl štěstí a já bych to měl mít taky. A pak řešíme, co je dobro a zlo, co je spravedlnost. Protože spravedlnost, my kolikrát chceme, aby všichni dostali stejně. Když všichni dostanou stejně, tak nebude rovnováha. No. Spravedlnost je duchovní záležitost, že každý má, co vlastně potřebuje, co k němu patří. A ta spravedlnost je jako, že je chudý a bohatý, zdravý, nemocný, tlustý, tenký. Tak to jsou protipóly. A v tom je ta rovnováha. Takže spravedlnost je v tom, že existují, nebo rovnováha je v tom, že existují možnosti všeho. Mně se jako líbilo Eduard Tomáš a Míla Tomášová. Tak Eduard říkal, prostě se nebrat důležitě. A já jsem si říkala, jo, tobě se to řekne. A no, ale potom vždycky, když se dostanu do nějakých problémů, dostala jsem se do, řekněme, nějakého pocitu ohrožení a tak, a říkala jsem si, hele, tak to je dobrý, teď máš strach, tak pojď jako potrénuj trošku, jo. Takže ty víš, musíš se soustředit a přijít na to. Hmm. Já jsem si říkala, no, teď já mám o ten svůj životek, se bojím, jo. No, ale ten můj životek je taky v systému mýho muže, mých dětí, mých rodičů. A nejsem tady jenom já, ten důležitý. To znamená, že prostě dokud tady mám být, tak se mi nemůže nic stát a jsem úplně v bezpečí. Tak. No a s tou Mílou Tomášovou. Tak. Míla Tomášová, ta říkala, ego myslí, že je osobou, individualitou a ta je oddělená od celku, od Boha a Bůh vytvořil situaci, která se jeví jako dvě strany, jako to dobro a zlo. Ta dualita. Ale, no, ale v pozadí všeho je láska. Jakože jsme v jednom oceánu a ego myslí, že je tou vlnkou, rybkou,
odděleno od toho oceánu. A když přijde to těžké období, tak se máme poznat tím oceánem. Že vlastně nejsou dvě strany, že ve všem je božství a že to celé je jenom velká božská hra. A je to jeden oceán. A to těžké, to jsou ty možnosti všeho. A to vlnění tam patří. No. Já jsem teď viděla jeden božský dokument o velrybách. A oni jsou, a určitě i další jiná zvířata, celkově zvířátka, jsou napojený na tu jednotu v mých očích. Tak to cítím, že ona je sice ta rybka oddělená, je to, má nějaké tělo, ale ona je na ten oceán tak naladěná a tak je s ním propojená, že oni přesně ví, kam mají doplout a nemají žádný kompas, nemají žádný telefon, který by jim to měl říct, ale oni prostě cítí, oni jsou v tom zdroji. Takže doplujou x tisíc kilometrů na nějaký místo. Každý rok se tam ty velryby setkají a oni pak plujou zpátky. A to, jak jste teď o tom mluvila, tak mám ten pocit, že kdyby si ta ryba řekla, ne, já jsem jedinečná, já prostě nepotřebuju tam doplout, já jsem já, tak by nepřežila, že jo? Tak by nezažila to, co má zažít. Ale ona ví, že je v jednotě s tím oceánem. No, právě, že jde o tu jednotu a tohle, jak Jung mluvil o synchronicitě, tak já v tom cítím tu jednotu, jo? Že synchronicita jako nevysvětlitelná souhra náhod, kterým dáváme speciální význam. No, to znamená, všechno se děje v jednotě s celkem, všechny věci, jsou události jsou spolu propojené, kdy o co přijdeme, kdy koho potkáme, kdy k nám přijdou peníze, kdy k nám přijde nějaká příležitost, vždycky to hraje dokonale s tím celkem. No, čili já věřím na tu synchronicitu. A Jung říká, že tím, jak dokážeme vnímat ten vnitřní svět, dokážeme vnímat i to, jak jsou věci synchronní, dokážeme vnímat v sobě animu, anima, vnitřní žena, vnitřní muž, protiklady v psychice. Jo. A to jsou vlastně ty kroky, které se, nebo věci, které se vlastně opravdu jako rozvíjí. Tím vnitřním světem se tohle vlastně fakt jako člověk v sobě cítí ten svůj mužský princip v jednu chvíli. Když parkuju, cítím v sobě mužský princip od otce. Dokážu, navzdory blond vlasům, dokážu zaparkovat. Jo? A zase, když jsem impulzní, chaotická, tak vím, že říkám si, Ježíš, ale to je taky dobře. Jo? Tohle je taky dobře. Já bych nechtěla být jenom tohle a jenom tohle. Jo? No a Pierre Lachaise, ten říká, teď mě to napadlo, jo, že muž, který je srovnaný se svou animou, vnitřní ženou, tak nebude mít problém ve vztahu se svojí ženou. A ještě on říkal, chceš-li mi zkazit náladu, seš druhá. A tohle, já třeba, to miluju, ale já si tohle převádím do svého praktického života. Chceš-li mě naštvat, nemáš šanci, seš druhý, protože první je ten otec. Jo, v těch partnerských vztazích. Tak to, co si nesu z domova, to znamená, že teď reaguju, teď mě můj muž připomněl otce a proto se chci naštvat. A já si říkám, ne. Protože já, když se soustředím, tak já vím, že když je ve mně něco zraněného, že musím jít zpátky. Kdy to začalo, jak jsem se cítila. A to je tohle. Takže ne, no, hledat ty řešení zvenku, ale hledat si uvnitř. Ano. Jakou emocí reaguju na tu životní situaci. Takže tohle. Takže říkal Jung, anima, animus, synchronicita, archetypy. A ten archetyp, to je ten psychický faktor, který je uložený v kolektivním vědomí jako zkušenost. Čili naše vnitřní pochody vychází z přenesené psychické zkušenosti. Jo? Čili ať to dám na rodinu, nebo ať to dám na, řekněme, pohádky jsou archetypální. Jsou tam oběti, je tam oběť, která klečí a dají se stavit i archetypální konstelace.
No ale někdy to vlastně vidíme v tom životě. Měla jsem poslední konstelace byla pro muže, který jeho vnitřní pocit byl, jako já jsem v lese. Já jsem se ztratil. Rodiče mě tady zanechali. A já za svoji ruku tisknu ruku své sestry. Já jsem říkala, to je prostě... No a potom ten člověk poví, kdy tenhle pocit v tom životě měl, jak ho měl od dětství a jak s něčím jako bojoval. Co to vlastně znamená? Tady ten sen? Ten, jo. Tak si vezmeme, že Popelka klečí, přebírá hrách a to je ten vnitřní pocit člověka. Já v životě, je to metafora, já v životě klečím. Mm-hmm. Že pokořena? Je oběť. Jo, není ve své vlastní síle. Je obětí té rodinné situace, kde prostě třeba otec umřel, macecha zlá, v rodině je chlad, vymizel soucit a ona je obětí. No až potom přijde ten krásný syn, který na dálku rozpozná kvality té dívky a hned jí dá plno lásky. No jo, ale potom se staví i archetypální konstelace, který, když se tady neukončí, o tom psal ve svých knihách Jan Bílý. Jo. A ten říkal, že toho prince ta dobrotivá, hodná, prostá dívka prostě přestala bavit. Jo, takže vlastně já třeba si myslím, že je nejlepší, aby si člověk nacházel problém v sobě a odpověď v sobě. A dávat si opravdu jako pozor na to, že druhý lidi vám dokážou vnutit představu, ty máš problém. A teďka mi na to, já mám problém, ten člověk ví něco, co já ne. Ale tohle není pravda, ten člověk může mít jenom rychlý soud. Otázka je, proč mě to znejistilo. Jo? Takže hledat, co mě skutečně v životě bolí a nenechat si vnutit představu, že mám problém tam s tím a tam s tím. Jo? A jak třeba ještě Eduard Tomáš říkal, že je tady mnoho duchovních učitelů, vůdců, mnoho učení. A on říkal, berte to jednoduše, tohle všechno nepotřebujete znát. Nepotřebujete znát, kde máte jakou čakru a jestli pyramida, slunce, vesmír a co to dělá. A stavět si pyramidy a nepotřebujeme tohle. Prostě brát to jednoduše. Vlastně vy jste dneska v rozhovoru na cestách k sobě, cesta k sobě, což je vlastně ta cesta k sobě. No. A já jsem moc ráda, že si o tom tady povídáme, že je mnoho způsobů, mnoho těch cest. Co je člověk, tak si myslím, že je individuální cesta se dostat k sobě. Ale je to o tom začít chtít se k sobě dostat. Chtít začít vnímat, jak to mám vlastně já a jak to mají ostatní a jako ponořit se do toho. Snad se moc nemýlím, ale... No, určitě ta cesta je jakože individuální. Je jako stejně tak, jako vidím, nebo prostě domnívám se, že třeba věci jsou, jak mají být. Že dostaneme talent pro to, abychom v životě něco vykonali, ale není to obráceně. Jo. Mám se uzdravit z nemoci, přežiju to, ale už přesně úplně nejde tak o tu cestičku jakou, protože lidi se uzdravují z jedné nemoci mnoha způsobama. Jo. Jeden dělá vizualizaci, meditaci, pusty, další čištění krve, další endogenní dýchání, vizualizace, kde prostě třeba Carl Simon Ton prej uzdravil 60% lidí s rakovinou ve třetím stádiu. Já nevím, ale teda si říct, že je tady vlastně opravdu, jak jste říkala, Adrianko, že prostě je to vlastně o té vnitřní cestě. A proto je tak jako fakt jako fajn začít to nitro jako cítit, vnímat a propojovat se s ním. Protože když člověk začne, tak vždycky ho to zase okruček dál, zase okruček dál a zase okruček dál. I skrze různý metody. Ale ono to potom všechno přichází samo. K člověku to přichází samo.
Stalo se vám někdy, že někdo měl nějaký osud už jako nastavený, ale tím, že vyvinul nějaké úsilí, zpracoval si tu příčinu toho, proč se to mělo stát, že se to vlastně jakoby rozpustilo a vůbec se tomu nemuselo dojít? No, mně připadá, že tuhle otázku si klademe. Já jsem se tou nemocí, když jsem se chtěla uzdravit z něčeho, tak jsem se zabývala tím, jo, že tak já udělám tohle a tohle a to je podmínka k tomu, abych se uzdravila. A já si myslím, že to ale chce ego. Já jsem to myslela trošku jinak. Já dám příklad. Že se změní osud tím naším úsilím. Jo, tím, že vlastně vymažeme nějaké to nastavení naše, nebo pochopíme to dřív, než ta synchronicita předpokládala, tak nás to jako vyšvihne rychleji někam, nebo už nemusíme tak dlouho v tom setrvávat. Já jsem si řekla, že tohle nechám, že tímhle se nebudu zabývat, že tohle nechám. Mm-hmm. Že tohle nechám, protože nebudu dávat záměr do věcí. Jasně, je to prostě zajímavý. Je zajímavý, jestli ten, ale jak to zjistit, jestli ten osud měl jít tak, a já jsem udělala nějakou akci a ten osud šel jinak. Ale co když je to tak, že já jsem měla udělat tu, že zdálo se, že půjdu ke zkáze, mm-hmm. ale přišla mi do cesty příležitost udělat výhybku, já jsem tu příležitost chytla a dostala jsem se na jinou stranu. Ale já si myslím, že ta výhybka tam byla schválně. Mm-hmm. A proto říkám, že třeba uzdravit se člověk měl a zbohatnout měl a schudnout měl. Já jsem mířila k tomu, že když někteří lidé, a mám to i ze svého okolí, spolíhají jenom na synchronicity, tak jsou jako pasivní, tak jsou ta oběť. A vnitřně nedělají nic pro to, aby se jako dostali k sobě. Víte, jak to myslím? Že je potřeba vyvinout akci, ale ne jako na sílu rozumovou, prostě tak teď jdu a do zítra to budu mít hotový, ale jako aktivně na tom pravidelně pracovat, spojovat se se sebou. Já vím. Jestli teda vám rozumím, tak někdy lidi jsou zapikolíkovaní v něčem, jo? No a co když je to tak správně? Mm-hmm. Co když je to tak správně, jo? Jsou lidi, kteří upadnou do bezmoci, do těžkých nemocí a ležej na lůžku a já říkám, ale i přesto se můžete cítit líp, jo? Mm-hmm. A teďka já vám řeknu, udělejte tohle a tohle, jo. No a ten člověk i v téhle situaci řekne, jo, měla jsem třeba takovouhle klientku, s kterou jsme dělali právě, protože byla nechodící, byla upoutaná na lůžko s roztroušenou sklerózou, tak jsme měli přes telefon kontakt a udělali jsme nějakou konstelaci a udělali jsme i to cvičení to hlubší. To hlubší, co je pod tím. A to bylo, jak jsem dávala příklad s tím úspěchem. No a ona se objednala za pár dní znova a říkala, tři dny jsem se zbavila všech bolestí. A to byl pro ní obrovský jako úspěch. No a zase pak přijde někdo jiný, kdo třeba nemá tak velký problém, jenom prostě jsem sama s dítětem, mám strach, mám úzkosti, manžel je daleko a tak. No a tak se díváme, co všechno v životě nehraje. Narazíme, že rodiče, klientka to odmítne, řekne, já mám rodiče zpracovaný. Táta je vůl, matka je pitomá. No? A já jim mám zpracovaný, protože já je mám ráda. Mm-hmm. A to není zpracovaný, že? Ale takže si to chce nechat. A tak mi připadá, že to je moje vnímání soucitu. Že když je někdo zabedněný, tak ať je. A já se na něho s láskou podívám. Dopřát mu být zabedněný. Jo. Dopřát druhému člověku být to, co já třeba chci odmítat, to, co já chci odsuzovat, jo? Tak si řeknu, no první je, že ty přijmeš ty lidi tak i s tím, že jsou hrubí, i s tím, že křičí, že druhý lidi trápí něčím, přijmeš je i s tímhle. A druhý krok je, že už přestaneš vidět to, že ten člověk je takový, protože už tam bude to souznění ještě víc spojený, že už nebudou takový. Takže prostě pořád máme
jako na čem pokračovat. Jo? Máme na to celý ten život, proto trvá 100 let. Tak jako, taky jsme si říkali jsme si doma, že přichází do života těžký období. A že ta příroda je tak moudrá, že dokáže člověku pomoct, aby našel nějakou sílu a buď si to může vyřešit, anebo si to ponechá až do té chvíle, než si to bude moci vyřešit. Mm-hmm. No, nebo to předá další generaci, což je teda taky v pořádku, jak jsme si říkali. No a že teda ty těžké období prostě člověk přežije. Buď to najde smír, přežije to líp nebo hůř, ale nějak to přežije, ale vracet už by se k tomu nechtěl. A jak se říká, žiješ jen jednou, tak jsme si doma říkali, ještě že tak. Někdy jo. Ještě že tak. To těžké přichází k nám do života. A co to dělá? Obrací nás to do sebe. A člověk v tom těžkém může pokračovat tak dlouho, než ho to udolá. Ale v jednu chvíli si člověk může říct, já už tak trpím, že už musím bouchnout do stolu a říct, že už prostě mi nezbývá, než se s ním smířit, než něco udělat a než něco změnit. A slyšela jsem takovou myšlenku, že to těžké pomáhá k tomu zlepšení. Protože v tom těžkém se otočíme do sebe a nějak jako trpíme, jo. Ale pak to v nás probudí soucit, protože skrze svoji bolest chápu bolest druhého člověka a tím se naučím soucit. A když se já naučím skrze svoji bolest otevřít srdce druhým lidem, tak dochází ke zlepšení. A to se mi zdá, že to je ten smysl, jako proč tu jsme, že to lidstvo se zlepšuje a vyvíjí. A co je výsledkem života, se můžeme ptát. Jestliže si nevezmu s sebou, jestliže já tady něco vykonám, postavím dům, získám medaily, mám hodně dětí a tak, ale vlastně nic si neberu sebou. A jestliže já si neberu tyhle věci sebou, tak to pro mě není výsledkem života. Výsledkem života můžeme život vnímat jako fyzický nebo duchovní. Ten život je fyzický, to je, jak vstávám, chodím, pracuji, jdu si zaplavat. A potom je ten duchovní svět. A co to je? Jo, a co je intuice, jak člověk vnímá, to v tom se taky zlepšuje. Jo, protože to duchovní já cítím tak, že jsem ten člověk, který cítí lásku, touhu, vášeň, cítím nevysvětlitelné věci a nevysvětlitelné touhy tamhle být, tamhle to dělat. A to nevysvětlitelné, podle kterého se i rozhoduju, tak to dává tomu životu směr. A Eduard Tomáš říkal, je nejdříve touha, pak je dění, pohyb a pak je dění. Ale že teda tyhle ty naše vnitřní věci, to je pořád to, co tady je s náma celý život a zkušenost je to, s čím odcházím. A jestliže skrze zkušenost se já měním, tak se mění i lidi okolo mě, a dochází k celkovému zlepšení. To si myslím, že je ten pravý smysl. Cítím to velmi podobně, stejně. Emi, já jsem tak ráda, že jste přijela, že jsme si spolu mohli popovídat. Já cítím a i si myslím, jak už se bavím o té rovnováze, že by se měly obě složky v rovnováze, tak cítím i myslím si, že budete inspirací pro mnoho diváků. A že třeba večer si někdo zamyslí nad tím, co by mohl zlepšit v sobě, pro sebe i pro svoje okolí. A nebo co cítím. A nebo co cítí. Kdy se cítím blbě, kdy se cítím dobře a co se v mém životě opakuje. Je něco, co byste chtěla divákům na závěr vzkázat? Jestliže život je synchronní a všechno je vždycky tak, jak to hraje dohromady s celkem, tak i ten svůj osud, podle mě, vytváříme z té nejhlubší úrovně nás samých, to znamená z úrovně té duše, která je ale v jednotě s celkem. Čili přišli jsme na ten svět
A to, co prožíváme, je ta životní cesta, která tak měla být. A hraje dohromady s celkem. Čili takhle já můžu si říct, že to není osobní, že nemusím se o nic bát a můžu se nechat tím životem vést tak, jak to přijde. Jo? A ten můj motiv může být jenom hledání té mý vlastní pravdy. A ten život, ta moje životní cesta a ty moje kroky nebudou motivovaný egem, ale budou motivovaný jenom tím hledáním té své pravdy. A to nějak tak nějak asi stačí. Moc děkujeme. Milí diváci, mějte se báječně a těšíme se zase brzy na viděnou.